večer, vážení přátelé. Vítáme vás opět po roce na štědrý večer v areálu sedlecké hasičky. Dnes přišlo do Betléma hodně lidí, všimli jste si? No ano, císař Augustus se spočítat všechny lidi v naší zemi a dělá to proto, aby nám zvýšil daně. Pevně věřím, že nás Bůh má rád. Je to pravda. Pozdrav Pámu. Přátelé, máme k vám prosbu. Scháníme nocleh, neměli byste pro nás nějakou... Co je to za světlo? Podívejte tam na nebi. Taková ohnivá záře. Co jen to může být? Bože, ochraňuj nás. Bože, ochraňuj nás. Bože. Nebojte se, lidičky. Povím vám něco, z čeho budete mít velikou radost. Dnes se narodil Ježíš Kristus, Spasitel, na kterého jste tak dlouho čekali. Stalo se to v Betlémě. Onen tam pojďte, najdete děťátko, zabalené v plenkách a položené do jeslí. Pojďte. Pokoj tomuto domu. Anděl nám zvěstoval, že se tu dnes narodil Spasitel. Přišli jsme, abychom se mu poklonili. Vítejte, pojďte dál. Milí Ježíši, jaký je to dnes velký den? Nemůžeme ti moc dát, jsme chudí, ale budeme na tebe stále myslet. Budeme tě mít stále rádi, že jsi přišel mezi nás, abychom byli šťastní. Za vaše upřímné dary vám ze srdce děkujeme. Vítejte, vzácní pánové, odkud přicházíte? Přicházíme z velké dály, ze země až dalekého východu, abychom se poklonili právě narozenému králi, který přináší radost všem lidem. A co vás sem přivedlo? Přivedla nás hvězda. Svítila jasněji než ostatní hvězdy. Svítila nám stále na cestu. Přinášíme malému králi dary. Já přináším zlato, aby vám připomínalo, že láska je dražší než všechny poklady světa. Já přináším kadidlo, aby vám připomínalo, že vaše modlitby vstoupají vzhůru. A já vonavou mirhu. Mirha je trpělivost trápení. Za vaše cenné dary vám děkujeme. Náš betlémský příběh končí, aby vás, hlavně vaše děti, chceme k prohlídce jesliček, narozeniny.
Během oděv dává